Když naše televize začínala, bylo Karlu Gottovi sotva 13 let. Jeho hlásek mutoval jedna radost. Jen se televize dostala ze svých dětských plenek a Gott opustil Škamna, byli k sobě téměř magicky přitahováni. Neboť, a to vám mohu prozradit, mezi televizí a Karlem Gottem je přímo jakési milostné pouto. Televize má ráda Gotta, Gott má rád televizi, já se oběma nedivím. Teď na třech snímcích, pořízených v průběhu mnoha let, uvidíte, že to je téměř manželský stav. Nejprve tedy Gott mladíček a idylický pasáček z kotu. Dostal stárokrab, tak jak to žádal dobrý mrav. On každé se zastavil a slušně si ji představil. A já jsem Budy, já jsem Budy. A dnešním dnem, dnešním dnem. Víno jsem ustanovem, jsem tady pastevcem. A krávy málo dojili, ač každým dnem je vyzýval, aby kontingent plnili. Je, milé krávy, milé krávy, dnes mám tu čest, mám tu čest, povědět vám, jak to vlastně s mlékem je. Skutečně nepá se tvoří bezděčně, věřte si tomu nebo ne, lidem to chutná výtečně. Neřekl ale, co hlavní je, je čím víc mléka, tím má vyšší prémie. Leč nedbal vůbec o krávy a krávy zase nedbali, zda zdraví je anebo nezdraví. Čekali ale, zda vzpomene, že by jim mohl dělat masáž ve mene. Už dávno to dávno vězet jde, Buddy z Texasu nevede, ale někdo, kdo to lépe, než kdy Buddy dovede. A po učení nám vyplývá, zbořilost taky někdy hodná. Já vzpomínám na San Francisco,
na bílou pláž, na modrý dým, co v sobě máš, nevím, San Francisco. Se mi zdáš, ať tím, čím dím. Proč já nejsem dívka? Proč já nejsem dívka? Co já bych z toho měl? Já z toho mám takhle hodně, ale jako dívka bych z toho měl daleko víc. Náš listonož se ukloní, když u nás někdy zazvoní. A potom dlouho hledá a v zápětí mi předá psaní, které dopředu už znám. Přijela pouť a lidí prout zaplnil na návsi, kde jaký kout. Přijela pouť, hudba a čmout, marcipán má zas chuť náramnou. Přijela pouť, no a já blout, srdce tvý perníkem chci odemknout. Jestli seš sám, přijeď hned k nám, protože právě dnes pouť. Tady povídali o mládí, o stáří, o tom, že mládí je krásné a stáří, že je... Stáří je taky krásné, svým způsobem. Z těchto slov ovšem vane melancholie. To se ovšem netýká televize. Ta je ve svých 25 letech pořád nebezpečná, svoudná ženská. Ovšem nás, kteří jsme těch 25 let s ní prožili, se to týká zatraceně, ale dosti nostalgie.